píšu na ten stimulací profil, já se tam překliknu. Já jsem soukromá totiž, já jsem kurda. No ona se už odsoukromí. Odsoukrom se. No, ty jsi fakt to. Tak na ten stream, z kterého se vysílám do psa. Ježíš, a nemůžeš se odsoukromit na chvíli? Popravdu, to je kolegyně za všechny plachy. Tady, aby to člověk táhnul všecko sám. Podívejte na to biznis, jo. Paní biznismenka, podívejte, jak se dělá, že paní biznismenka. No, všecko to musím oddřít já. Haló. Ahoj, Michale. Kdo je to? Monika, neruším tě? No, já ležím, ale kdo to je? Která Monika? Novotná. Já vůbec nevím. No, když jsme se prosím tě potkali v Ústí na tom, nahoře u toho, na té vyhlídce, na té party. Co? Když jsme se tam líbali a potom si mi dal číslo. Jo, dobrý, no. Počkej, ty jsi to nemyslel vážně, to, co jsi říkal? Tak kdo to je? No Monika, ne, Monika se jmenuju. Jo. No. Ty už mě nechceš, Michale? Dneska je ten. Dneska už je. Už to mě. Cože? Jo, prosím tě, tak mi zavolej to ráno, jo, já teď spím. Michale, já ti chci teď, ne ráno, chápeš jo, to? Dobrý, tak jo. Ono už je to úplně apríl. Proč by měl být apríl? Michale, ty se teďka ze mě děláš srandu, ne? Já jsem ti říkala, jak mě strašně chlapi zklamali, co mi všechno udělali a ty se na mě takhle vykašleš. A ještě mě řekneš, že zavolej mi ráno. Jo, to se mě zajímalo, kdo tady to je. Monika! Ahoj. Monika! Monika. Ten vypadá rozumný. Měl hezký hlas. Máš další číslo? Už do těch zpráv. Já mám fakt, není tady nějaká kolegyně, která by to chtěla táhnout se mnou, dík, není za co. Akorát jsem moc nechytal teda, no. A proč jsi mi tady ty zprávy nenaskočil? Hele, já ty čísla budu rovnou psát, jí mi propisku. Jo, a mám si je vlastně vyčítat z prstu, ne? Třeba. Moniko. Je mi to úplně jedno.